Prezident Miloš Zeman ve středu na Pražském hradě odvolal Andreje Babiše z funkce ministra financí. Jeho nástupcem se stal poslanec Ivan Pilný. Odvolání předsedy hnutí ANO z vlády navrhl začátkem května premiér Bohuslav Sobotka. Zdůvodnil to pochybnost o Babišových příjmech a podezřeními, že vicepremiér obcházel daně nebo ovlivňoval obsah médií, která vlastnil. Místo předsedou vlády se tak stal ministr životního prostředí Richard Brabec. Nejdůležitější otázkou ovšem zůstává, zda odvolání Babiše situaci opravdu změní. Podle ex-ministra a předsedy TOP 09 Miroslava Kalouska se nezmění vůbec nic. Andrej Babiš bude dál řídit ministerstvo financí už ne z Letenské ulice, ale z Agrofertu. Podle předsedy ODS Petra Fialy dosavadní ministr víc namluvil, než udělal a zavedl prakticky neslučitelné principy demokracie. Dále ve své tiskové zprávě uvádí, že Babiš odchází pozdě a za skandálních okolností. Vládní krize tedy evidentně končí tam, kde začala. Skutečnou změnu mohou přinést pouze volby. Pro Aplaus TV Lucie Koldová.